Vážení přátelé, kolegové, bratři a sestry ve zbraní hasiči. Čo sa týka oblečenia, toto tu nie. Stojíme tu dnes jako jeden tým, jedna síla, jedno srdce, každý z nás donosí uniformu s emblémem hasičského znaku. Ví, že tato práce není obyčejná, není to jen povolání, je to poslání. Jsme to my, kdo čelí tomu, co většina lidí považuje za nemožné. Jsme ti, kteří vyráží do plamenů, do kouře, do chaosu. Jsme ti, kteří běží tam, odkud ostatní prchají. Naše mise začíná hned, jak zazní poplach. Je to požár, který pohlcuje domy, životy. Sny plameny se nás nikdy neptají, zda máme strach, oni jen hoří. Dobre, a ešte Ale my jdeme, protože víme, že na nás někdo čeká. My jsme tou poslední šancí, kdy naděje začíná mizet v plamenech. Není to jen o ohni, každý den čelíme novým výzvám, dopravní nehody, kde rozhodují vteřiny. A my jsme tam, abychom vyprostili